想着，meditate， 想明白。Mezizubní kartáček pracuje na principu malého kartáče na čištění lahví. Výběr správné velikosti pro každý mezizubní prostor by měl dělat zubní lékař nebo hygienistka a zároveň následně prakticky ukázat, jak s mezizubním kartáčkem zacházet. Při použití menšího kartáčku nemusí být povlak dostatečně vyčištěn, při použití kartáčku většího může dojít k poškození dásně. Čištění mezizubním kartáčkem stačí jednou denně pohybem tam a zpátky. To je pro dnešní návštěvu vše. A vypláchněte si, prosím.